Dobrý den, já vás vítám u nového videa z Clash Royale. Jak můžete vidět, dneska je Epic Sunday. Jo, a jsem level 10 už. Tady vidíte můj deck, který občas používám. A tady vidíte, že mám už jednu legendárku. Podle mě z Legend Chesty. A najednou jsem hrál Battle, který vám ukážu. A podle mě další Legend Chesta. Že vám ukážu ten Battle. Byl vážně hustě dobrý. A já jsem si myslel, že to byla nějaká silver čestka. Bohužel nebyla. Já jsem zhoba. A sakra, ten mě rozseká. Au. Můžete vědět. On tam hodil o ten tornádo a se byl váj. To vyzádá, tohle zol šípek si. Zase lok, no. Byl až moc dobrý na mě. Takže agresivní. Jo, a propadl jsem z arény. Jungle, to je škoda. A jedno. A teď to? Ten princ Peter, Jo, mohl si dřív ten bowler tam dojela dřív koule, než princ se narazil. Má teda good game a thanks. a podle mě legenda. Můžete vidět mega fighty v Draft Challenge. Jo, Draft Challenge. Takže doufám, že vypadne nějaká dobrá legendárka. Třeba Lumberjack, Sparky, Lock, třeba Graveyard. A z Wizarda nechci, a princesku taky ne. Inferno Dragona bych klidně. A tady je lávu. A to je všechno až na 2. Martina. Můžete vidět Martina, šílence. Jdeme spektatovat. Už má 5 legendárek. O, Elektrovizard, no. Tuj. Zase má oba mají Elektrovizarda. Ono ještě někdo asi Filip sleduje. A Martin vyděvaj. Já si sem dům vyhraje. Hodí zap. Já bych tam hodil něco dobrýho. A on tam hodí. Hází tam Lock a jo. To lidi je to gol. Řekl si good game typku a ten typek pak neměl veškerý Graveyard. Zase jde hrát. Dohrá. Mám se na Adama, McDermotta. Trošku prohrává, jo. Zap. On nemá zap. To by v této době nepoužíval zap. Já. Víš, má 8 Ed Barbariany. On to čekal, že nám pošle to tak rovnou. Mirror. Kondolok a... A má akorát Ice Wizarda. Proč to tam dává, teď víš, že... No byl schválně. To byla taktika. No, kráťa. Nemůže pejka. One glowing eyes. No, to bude mi tady otravuje celou dobu. Kdo? Brácha. Já nic. No, ty Baby Dragon. Možná prohraje. Kolik? Trojkové. Špatné, nemůžeš prohrát, už považuji můžeš.
Tam hodíš karton. Z karmu. Skeleton A tam hodíš... Dolog a fuč. Ještě. A co už se na to koukat nebudem? To je psychopat. Oni byli ve stejném kolem teď ti dva. Bělém. Že mega dobrý. Trojková minipil. Ježíš, baby dragon. Požádali si balón. Michal Kubišta. Propadl z třetí arény. Takže se neptýte, jak je to možný. I kick you, my friend. Když se na ty karty používal za blbosti. Taky to není ani blbost. Ale tohle jo. Ani blbosti, čo máš si je to A co je raketa, to je spell? Za typ? Jo. Jasno. Taky bylo dejný. No, prostě je šílenec. Tady můžete vidět Andráše. Ani Phoenix. Opět mega dobrý karty. Super, co nejvíc používá. A friendly online. Kde ještě online? Pepa. A toto. No byli jsme ve škole. A holec otevírá Crown Chestu. A padl mu Graveyard. Lucky. A tady musíte vidět. Adam Turinský. Turinák je Adam Turinský, ne? Jo. Jo. Tady toho člověka. Kdo? Janko Jakub. Lava Hound. Turiňák. Adam Turinský Lava Honda, no. Pojď Pepovi. A tady ten člověk. Lighting. Wow, it's a magic. Má i to takový rage, jo. Okay. A jedničku je legendárky. A budu mít za chvilku také určitě legendu. Můžete vidět. Oh! Adam nemá špatné karty. A teď Filip. Můj kamarád. To jsem udělal já, tento deck. To je Royal Giant deck, ten je docela dobrý. Vyhrál jsme s tím 3 bitvy. Teda pak. Když až vzad... Ten Nuclear Killer? Ne, já si srandu. Až vzad není úplně špatný. Ne, je hrozně špatný. Akorát jeho profilovka je hezká. To je taky jiné. Jak je to trapák. Nuclear Killer. Tam se Ale mafián, s kým hraje mafián? na Romana. S kým hraje Martin? Roman má Inferno Dragona a jeho nejpočetnější karta je Zap. Prostě on má Inferno Dragona, on má něco... Kdo je Roman? Jo, on má něco... Jaký? Roman. Já retup. Tohle Romana z tábora. Má i prostě dobré, vidíte, 9 archerky, to mám i já. Teď Pepa, nechcete vidět. Ještě má Minera. On má všechny z toho. A Ševít. Má Elektrovizarda, Lok, Elektrovizarda, Lok. Má princes? Ne. Kdo má? Lumberjack. Lumberjacka, Sparkyho a Minera. Jo. To je jiný cápek. Takže bronča. Ona měla dobře den. Filip. To už je jiný dobrý to týpek.
Osmička, sedmička, osmi. Pětkový. Asi jediná epika, kterou používají. Ove. Toto. To byla věc. Že nevím, kde beru ty peníze neustále. A on to pěkně doložil. To je buntu. Ten... Nebudeme se vyjadřovat k tomu. Mejdlo, toho znám hodně dlouho. Dobře. Wow. Wow, až mi to. Nevím, proč to když používá až vyzvat, to podle mě dobrý není. Graveyard Princess. Fuj. To je dobrý vlastně. Princeska 2. Já nevím, už to prostě nepoužívám, ale to už na každém. A pořád 11. Steven. To pořád lepší karty, než já teda jsme o hodně. Tak až budu dělat ten čestu, tak to natočím. Já si dám ještě nějaký česty k tomu a čau.